Moje jméno je Martin Junek a pro MBTech Bohemia pracuji 6. rokem, aktuálně na pozici vedoucího oddělení Electric Electronic Systems. Začínal jsem tady jako projektový vedoucí a postupem času jsem si přibral další kompetence k tomu. Momentálně mám na starosti asi 30členný tým vývojářů, designérů, inženýrů. Přednedávnem jsme dokončili tady v Plzni projekt vývoje kabeláží elektrických architektur pro přední německou automobilku. Naše produkty můžete za pár měsíců najít ve vozech Audi nebo Porsche. Naším úkolem bylo vybudovat pro zákazníka komplexní projektovou kancelář, kde dohromady pracovalo asi 12 lidí, různých profesí, různých kompetencí. Měli jsme na starosti a jak komunikace s koncovým zákazníkem, to znamená s tou automobilkou, tak i s výrobou, kde se ten náš produkt kabelový svazek už potom vyráběl, poté se bude implementovat na výrobní lince do těch finálních vozů. A proto zpracování projektu je nutný určitě jistý technický background, a plné nasazení, nadšení pro tu práci. A velkou roli u toho hrálo a to, jestli noví kolegové, kolegyně jsou dobří týmoví hráči, aby spolu uměli vycházet, aby uměli dobře kooperovat, aby jim ta práce dělala taky trošku radost. Naučili jsme se spoustu nových věcí, osvojili si nové kompetence a měli šanci se podívat do automobilky, na prototypové dílny nebo přímo do výroby, což je věc, která není úplně standardní. A spousta kolegů na tom projektu takzvaně vyrostla, to znamená, začínali jako třeba řadoví konstruktéři a později se předali kompetence z hlediska projektového managementu, jednání se zákazníky a opravdu byli schopni samostatně ty svoje technické řešení reprezentovat a zastupovat přímo v automobilce, což není úplně triviální. MBTech Bohemia se primárně zabýváme vývojem. To je ta největší motivace. To znamená, že to, co vy tady vyvíjíte, co vidíte na vašich CAD zařízeních, a co vidíte na prvních prototypech, to potkáte až za rok a za rok a půl na silnicích, což je úžasný pocit. Můžete říct ano, tak to přesně vím, to jsem měl v ruce, tohle jsme dimenzovali, designovali, tohle jsme vyvíjeli. To je ten největší drive, co na tom asi momentálně existuje.